Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 z našeho Let's Play za Německo, který musíme brzy dokončit. Já jsem to teďka chvilku hrál a asi to tak uděláme, že ty díly budou tak skokově, že chvilku něco odehraju, pak natočíme díl, pak zase něco odehraju a tak dále, abychom se tady příliš nezdržovali, protože si myslím, že tohle co bude mít docela rychlej konec. Já jsem tady v pokročilém stavu obléhání Uruku, takže nám zbývá už v podstatě jenom tady to dokončit. Jsem zvědavý teda, co se stane s těma jeho jednotkama, vzhledem k tomu, že to je jeho poslední město a v podstatě ty jednotky zničím, nebo v podstatě zničím tu frakci, tak jestli ty jednotky připadnou mně, nebo zmizej, nebo co se s nima stane, to by mě zajímalo. Přišel jsem teda o pár jednotek, což mě mrzí, to bylo mou blbostí, bohužel. Ano, generála, máme tady generála, tak ho pohneme, aby hra byla spokojená, že hejbeme s generálem. Tak, já spíš teďka řeším, tam vypadá, že zbyde kousíček asi, to vyzkoušíme. Jo, tam zbyl kousíček, což mi docela tady hodně přeskočíme kolo s generálem, což mi teda docela, přijdu o ty jednotky, když zautočím. Jo, prkníka. Já to nedobiju teďka. Dobiju, oni přežijou, tam je kousíček, tam je ani ne půl milimetru. Tak uvidíme, co se stane. Výborně. Chudák Gilgamesh, z toho celý zklamaný, že prohrál. OK. Haha, je to naše. Zajali jsme. Co jsme zajali? Buildra jsme zajali, jasně. A všechny ostatní jednotky zmizely. Super, super. To je paráda, tady máme celý nový město. Je to propojený. Budeme muset tady, vezmeme asi hnedka Buildra, se kterým nemůžeme nic dělat. Město si necháme, jasně. Musíme dát výzkum ještě. Výzkum, mass production asi dáme, to máme boostnutý, když teďka by se docela hodilo armory. Armory, military engineering, Počkej, cože to dělá? Medieval era support unit requires armory to produce, can construct roads, force. To je zajímavé. Medieval walls, Alhambra, on to není špatný. Akvadukt musíme postavit, Alena. Hele, my dáme mass production. A mezi tím postavíme někde akvadukt asi. Uvidíme. To asi ne za pět kol, ale uvidíme. Tak. Tak. Choose production. Ještě tam musíme vybrat produkci. Co postavíme? Opravíme granáty teda, aby byl housing. Tak. Kdo potřebuje ještě rozkazy? Tenhle builder. S tímhle builderem potřebují sem, protože tady mi chybí nějaký amenities a ty lidi jsou nešťastný, takže se tam posuneme. Pokusíme se tam něco zbudovat. Tady jsem upgradeil lučišníky na kušníky. Tady máme naše šermíře, tak ty tady můžeme nechat. Výborně. Ty si budou léčit. Tady máme našeho vědce novýho, Galileo Galilei. Pošleme sem, hle, a můžeme aktivovat efekt. OK, to funguje takhle až. To je super. To je dobrý. No, tak co ale teďka budeme dělat? Tohle nám objeví novou surovinu a ten nitr, takže To bych chtělo a na to potřebuju co? Na to potřebuju tohle. Hele, tři kola. Ono nám to takhle úplně i boostnulo, vlastně díky tomu máme rychlejší výzkum. Kolik to bylo kol? Pět kol? Sedm kol? Co takovýho, ne? Tam bylo. Nebo deset dokonce? To vyzkoumáme, to je super. Se mi líbí. Tady jinak nám jdou setleři, který půjdou sem a tady uděláme nový město. To bude super. A to je myslím, že tady vše asi, jo, tady se jim vlastně akvadukt, jasně, ten se nám postaví, no tak to už je jedno. Na tom už teďka vůbec nezáleží, tady mě štve ten řek s
těma jeho misionářema. Musím říct, že Kuma si nám docela pomohlo v dobývání. Tam několika jednotkám teda pěkně dali přes zubu. Vyléčit. Tak, builder. Nebudeme muset postavit nějaký ty plantáže na banánech. Bude trvat, než se tam dostane Parchant. Generála přesuneme, protože potřebujeme... protože se líp rychleji léčí, myslím, že ty jednotky, že jo. Pasivní abilita. Ne, to je u toho. Ježiš, s kým se rychleji léčí? S tím vědcem, co asi? Jo, s tím len s tím. Okay. Tak nic. Tak, stavař. Můžeme tady něco? Tady můžeme vylepšit kvory. Okay. Kolik on má? Tři rozkazy. Tady je to postavený. Můžeme farmu, to nic. Pojď sem, chlapče. Pojď sem, hle. Se budeš hodit. Vy vyléčit. A můžeš upgradeovat. Ne, necháme to takhle ještě. Vyléčit. Skvěle. Tady se to staví, tady potřebujeme další amenities. Tady potřebujeme nějaký amenities, ale... Potřebujeme vylepšit. To je špatné s těma amenities. Tady se to něco tak posouvá, tady je to taky... Tady hlavně máme problém s housingem, protože tady není nic moc. Tady potřebujeme stavaře ještě. Ty bláho, tady potřebujeme stavaře. Nebo tři, to se hodí, čtyři. Dobře. Musím postavit stavaře hned, jak to tady dokončíme, to je commercial hub. Dobrý. A konec kola. Settleři by se měli posunout, jsou tady už. Kej. Tak, heavy chariot, to ty zůstání, tady jsme upgradeovali na rytíře. To je super, ty. Nice. Všechny zase uspíme hezky. Tady už je plantáž, ne? To vypadá, že už je. Jestli to tady píše. Plantáž, jo, tamhle. No. Slepoň sem. Tak, ne, spát hezky. Budete spát v podstatě. Tak. Tady to máme postavený všechno. Tady potřebujeme ještě postavit farmu. Takže sem dolů hezky, pánové. Production. Monument. Nám zvedne culture. Jak to tady vypadá s políčkama? Tohle se. Dobrý, jedno kolo. Bych potřeboval něco tady u té skály taky. Druhá production. Tady v Eridu. Co postavíme v Eridu? Tam potřebujeme nějaký amenities. Tam bych... To chtělo divadlo, ty bláho, ale tady je strašně nízká produkce. Blbé, strašně nízký housing tady je. Třeba citizen slot, což je tohle za 29 call. Je strašně pomalý všechno. 7 culture, farmy nějaký, tady postavíme dvě farmy. Potřebujeme buildera zase. 12 call. Tady máme postavený důl, dobrý. Farmy tady postavíme dvě. I když tady možná by byly dobrý nějaký distrikty, vzhledem k tomu, že jsou tady ty hory. Jak by to tady bylo? Commercial hub. Kolik nám to dává? 2 zlaťáky, 3 zlaťáky tady. Tady bychom mohli postavit commercial hub. A Hanza by byla za kolik? Jedna Hanza. Hanzu úplně nepotřebujeme asi. I když potřebujeme, no, potřebujeme všechny. Theater za jedna. To je k ničemu. Přemýšlím buildera na ty farmy. Třeba buildera. Stavíme buildera. Tak. Další production. Watermill by se hodil. Food production. Temple by byl dobrý. Citizen slot by nám to přidal. OK. To by bylo fajn. Univerzita by taky nebyla špatná, 4 science. Zdi, ale teď úplně nepotřebujeme. Máme tohle,
To nám pozbudí rozvoj trošku a pak postavíme ten zbytek. Jop. Co ty naši tady osadníci? Putujou, putujou, hele. Builder, builder. Semhle, ten druhý builder se taky posunul už, dobrý. Všechno co, tady ještě musíme postavit důl diamantový. Farmu. A pak tady tohle z toho. OK. Naši kolo. A hlavně teď se musíme začít soustředit trošku na námořnictvo, abychom se vydali. Abychom se vydali doleva, na západ tady, přes moře. Trošku se podívali na ty řeky. Ta mrcha mě tam docela štve. Tak, gunpowder byl ten armory. Dva přístavy, kartografie. Caravel, Máme tohle, chci tohle. Tak. Amenities, jasně. Máme pět obchodních cest. A nemáme žádný ty. Nemáme žádný, máme jenom dva obchodníky. Marný, ale já tady potřebuji buildra. Takže builder, pak obchodníky. Builder. Sem. Farmu. Hele, máme galej. Super, můžeme se vydat na průzkum. Paráda. Co tady budeme stavět? Tady to bude chtít možná ty zdi asi, protože to je hodně na ráně tady. Do Tromzo. A chtělo by to housing capacities a chtělo by to nějaký distrikt, protože tady není vůbec žádný distrikt. Přístav teda. Přístav. A zde přístav. Jasně. Výborně. Tak, to bude trvat teda pekelně dlouho, ale to se nedá nic dělat. Jednotky potřebujete. Ale ty bys spát, generále. Jasně. Počkej, proč nemůžu plout? Ty galeje nemohly plout takhle daleko. Zajímavé. Střelci. Nic. Stavaři. Semhle. Super. Osadníci. Semhle. Paráda. Ještě něco. Ještě někoho jsem zapomněl. Ne, tady se mi postaví Hanza. To jsme stavili tady. Tam to mělo docela dobrý bonus k produkci. Tak, výborně. To chtěl postavit možná nějakou obchodní cestu asi. Tak, vybereme další civic. Gildy. Paráda. Dva chrámy, to by si myslím, že měl brzo postavit. Asi mám takový tušení, že stavíme chrám někde. Ne, nestavíme. Postavíme, nevadí. Postavíme, tak, production. Tady production. Hele, knihovnu můžeme postavit, tady by se to hodilo, protože tady je strašně blbý housing. Tady je strašně blbý housing, takže tady postavíme určitě knihovnu. Tak. Potřebuješ rozkazy, no to je úplně jednoduchý, ty půjdeš stavit tady diamantový důl, chlapče. Ti povím, půjdeš stavit diamantový důl. Tak, ty tady postavíš taky důl, ty tady postavíš plantáž. Tady se taky postaví plantáž na banány. A ty se přesuneš konečně sem, kde založíme město příští kolo. Výborně. To by mělo být hodně bohatý město. Pak můžeme postavit tady někde ještě město. Tady třeba. Tady to vypadá dobře. Akorát nevím, jak s těma políčkama. 1, 2, 3. Tady půjdeme. No, to je krásný, to se spojí a bude to takhle u řeky hezky. 1, 2, 3. Dosáhneme na všechno v okolí. Myslím, že jo. Jasně, úplně v klidu. Super. Tak, něco... Co je tohle? Defeated. Jo, Gilgamesh, dobrý. Amenities, jasně.
se nám co dostaví, nevím. Odklikneme kolo, uvidíme. Galie. No ne, nemůže, on fakt nemůže dál, ale... Čím to je? Že nemůže dál. Poprvé, co máme nějaký námořnictvo. Už jenom takhle... V rámci pobřeží. Uvidíme, zkusíme pak postavit nějakou větší lodičku. Je v objevování tohle úplně krásný. Ty mě zase tahle star... To už je psat po čtvrtý, co mi posílá tuhle zprávu. Holka, přestává mě to bavit. Ale vzhledem k tomu, že nevím, kde seš, tak ti nemůžu vyhlásit válku ještě. Ach jo. Tak, Builder to postavil. To je super. Můžeš tady ještě něco postavit? Asi ne, co? To znamená, že se přesuneš sem, hele, a tady postavíš dvě farmy. Tady bude sice navíc ten builder, ale to vůbec nevadí. Myslím, že ho úplně bez problémů využijeme. Jak tomu u ruku, políčka? Tady, příští kolo. OK, tam nic úplně není. Tam není vůbec nic. Samhle se přesunte uši. Takhle. Založíme městečko. Výborně, Hamburg. Hamburg. Tak, production zde. Co zde? Je to chtěl se trošku rozšířit nějak. Campus Holyside Encampment. Banku můžeme postavit. Citizen slot potřebujeme amenities. Tady nemáme vůbec žádný amenities. Tady potřebuji ještě město. Barbaři! Musíme povolat armádu. Potřebujeme zdi. Tyjo. 5 zlatáků. To by se hodilo. To by se hodilo, ty bláho. Jak je Holyside na tom tady? Holyside je na tom blbě, protože tady v podstatě nikde v tom, co vlastním. Tyjo, tady 4. To nedává nějaký extra bonus. Ani tohle. Takže to stavit asi nebudeme. Postavíme, kde to je banku. Banku. Postavíme zatím zdi. Se tady ubráníme případným nájezdům barbarů. Tak, vyšleme rytíře. Ale tady můžeme. Tak možná to potřebuje nějaký koridory. Kdybychom jako potřebovali koridory nějaký, že nemůže jako úplně všude. Aha, zajímavý. Tak, production v našem novém městě je teda nechutná. 180 kol, 200 kol, 60 kol. My tady postavíme quarry těma buildrama a přesuneme tam populaci. Takže to bude něco pak rychlejší teda. Postavíme asi granary. Nebo watermill postavíme. Granary postavíme. Máme dost ale housingu. Ale granary bude food. Food production bude lepší, ale 15 kol na vrch. Máme granary. Tenhle builder teda jede semhle. Ale builder jde sem, hele. Dobrý. Další kolo. Tak, musíme začít stavit ty karavany, ty obchodníky. Je potřeba. Když máme tolik. Výborně, rytíři se nám vyléčili. Postav tu plantáž. To by mělo být krásný tady pak už, že jo? Jasně, obdělávají hezky políčka. To se mi líbí. To by chyběly amenities, co? Tady potřebujeme postavit taky plantáž a ještě tohle. Tady postavíte vy dva. Vy. Ta jednotka nepotřebuje. Hele, jasně, můžeme. Takže on potřebuje v podstatě nějaký koridor. OK. Barbaři. Dáme se podívat dolů prvé ještě. Tak. Tady máme skauta. Kde máme naše rytíře? Rytíři. Pište. Potřebujeme nějaký posily ještě. Tady máme další rytíře. Dva rytíři. A jednotky rytířů bude stačit.
Tady je sakra, tady další encampment, takže ještě pošleme nějaký posily. Kopíníci. Tady nahoře nemá moc vojáků už, tyjo. Tam měl poslat asi někoho, bych tam měl ještě poslat. A lučišníky tady. Co? Bo nějakou jízdu. Pošleme tam tady jeden ten vůz. Tak. OK. Jo, tady železo. Jsem zvědavý, kde budeme mít střelný prach. Jestli budeme mít, ale myslím si, že to by mělo být úplně v klidu pokrytý tady. To je bez problému. Jdem. Choose production. Tak. Co? Já můžu teda jako ta army, ale já můžu postavit Wonder novej. Tady a tady, to je zrovna docela dobrý místečko. Nebo tradery. Tradery postavíme. Vyplánuju už dlouho. Stavíme tradery. Tak, rytíři hezky na sever. Běžte s ním. Ty to prozkoumej tady. Na jih. Tak a builder. Builder, ty půjdeš sem, builder. A ty zase sem. Ty nahoru. Semhle. A to je asi vše, že? Myslím, že ten se posouvá automaticky. Nevznikl tady nějaký další tábor někde. Padá, že ne? V klidu. To je misionář tady. Parchant jeden. Bojuje s řekem Kumasi, jo? Ha, dobrý. Kumasi bojují s řekama. A nebudou mít moc jednotek ty barbaři, naštěstí. Tak, tady postavíme důl. Krása, krása, krása. Musíme obeplout celý ten kontinent a uvidíme, jestli nenarazíme na nějaký další městský stát, nebo jestli nenarazíme na další civilizaci. To by se docela hodilo i. Tak, konec. Ty jdeš kam, ty jdeš sem. A to sice dělám furt, oni tam pojedou automaticky, ale tak to je jedno. Fuk. Jo, tebe jsem chtěl poslat na sever. Tak jeďte, příkaz zadáme. Končíme to. Těch jednotek Kumasi, ty bláho, ten kdyby se do mě pustil, tak mi dá normálně snad. Ten mě snad ještě dá, co se tady děje, Nibor Housing, kde je v Aachenu? Ty bláho, v Aachenu je to 10 z 11, dobrý. Oh, Claimder, máme. Koho máme? Inženýra! Instantly builds ancient and medieval walls in this city and provides enough gold per turn to pay the maintenance. Super! Akorát zdíž jsem postavil tady, no. Kam bych potřeboval? Tady budu stavět zdi teďka asi. Jo, proč ne? Sem. Výborně. Tak, to jsme tady postavili a vy se vydáte zase na jich. Ty se vydáš sem, hned to tam postavíš. Ty se vydáš už do útočného postavení, sice nezautočíš v tom kole, ale to nevadí. Tak, tady to vypadá průjezdně. Au, řekové. Dobrý. Tak, ty se taky přesuneš k ním rovnou už.
Kopíníci. Vy sem. Cheese production. Vybereme. Máme zdi teda, to je parádní. Potřebujeme, tyjo, chtěl by to citizen slot, což nám přidá právě tady banka. Aspoň jeden, tak postavíme banku. Ještě nikde nemáme. Další production je v Mainzu. V Mainzu by se hodilo co? V Mainzu by se hodilo možná nějaký ten trader zase, protože potřebujeme tradery. Jo, proč ne? Tak, musíme pokrýt ty naše obchodní cesty. Máme jich dost a máme jich dost nepokrytých. Tak teďka to musíme využít. V Uruku, hele, Uruk. Se zpamatoval trošku. Postavíme tempo druhý. Potřebujeme si ten slot amenities. Amenities by se nějaký hodili rýže, možná. To bude trvat dlouho, než si to zabere. Univerzitu, temple bude rychlejc. Tak. Co s tou vírou? Proč se můžeme založit? Earn great profit. My potřebujeme profeta. Jak jsme na tom s profetem? S profetem. 119, máme strašně málo. Ich jo. Tady se to staví. Taky přijde, že na nějakýho maníka zapomínám. Asi ne. Asi je to v klidu. Tak. Ty šmit tohle. Tady překonvertuje všechny moje města. Budu muset zase... On má jízdu? What the fuck, kde se vzala jízda? To bude muset povolat posily, ale to není dobrý tohle. Ale jsme docela v míru teďka. Bych chtěl trošku zlepšit. Settlery úplně asi nepotřebuju. To znamená, my bychom teďka potřebovali trošku toho profeta. Scientist je fajn, ale my potřebujeme profeta. Tam dát great prophet, abychom teda mohli založit to náboženství. A potřebujeme 50 production settlers. To není úplně ono. A 2 housing in all cities ani ne, hele. Newly trained builders get this. To není špatný. A nebo plus 2 zlata ze všech těch cest. To je dobrý. A plus 1 production. Já to vidím na tohle, anebo na tohle. Kolik máme peněz? Peněz máme teďka docela dost. Dáme tam tohle. To můžeme dát kdykoliv, ale teď se mi postaví nový builder, takže tam dáme tohle. Conscription je v pohodě. Production toward ancient classic era. Tohle vůbec nepotřebuju. Co tam dáme místo toho? By se klidně hodilo na ty proti těm barbarům. To by se teďka hodilo klidně, protože budeme bojovat. Co tam dáme? Co máme dál? Encampment districts, buildings for the districts. Jasně, jo, proto jsou tak levnější, no jo, vidíte to. Vládu... Počkej, changing policies, jasně. Můžeme? Co potřebujeme? To třeba vynaleznout prvé teda. Mám takový pocit, že monarchii už tam mám brzo. Už ji brzo budu moc vynaleznout. Mám ji tady. 2 chrámy. Všechny chrám stavím teďka, ne? Nestavím ho náhodou v Uruku. Jasně, to je 8 kol. Jenže za 8 kol se mi to vynalezne samo tohle. Máme tohle. Vykaravely. To bychom teďka nepostavili, takže dáme tohle. Mezi tím se postaví chrám a pak tohle to bude snadný. Dobrý. Tak, v Kolíně. Production. Třeba zvednout housing. Housing je špatný tady. Počkej, jak to, že mi to tady hoří? Oni jsou nespokojení, co? Asi nejsou oni to tím.
Appeal uninviting. Okay. Pillaged. Jo, oni mi to vlastně splundrovali, ty šmejdi. Asi workshop uděláme, protože to bude rychlejc než banka. No, workshop. Tak, a activated effect. Počkáme teda ještě. Nevím, jak to funguje, ten efekt. Což je... Instantly builds. Počkej, instantly builds, takže on, jak na to aktivujeme, tak okamžitě se tam objeví ty zdi. A, ah, výborně. Super. Počkej, a to funguje jako v... To může jako dělat v každém městě. To je luxusní person. To žeru, to žeru. Tak, rýži a to bude všechno ještě. Tak, ale čeče, zabiješ je, ty zabiješ, úplně v klidu. Otázka je, co ta jízda, ta už bude trošku horší. 45 zlatáků, to je fajn. Tady má jenom kopíníky, tak s tím asi úplně v klidu poradíme. Ale to jsme narazili na Řecko, myslím, že co? Že jo? Řecko. Efesus, OK. To je v obeplout asi, uvidíme, uděláme průzkum menší. Když zautočíme. To bude trvat ještě sice pár kol asi, ale pokusíme se to nějak urychlit. Já se to pokusím nějak urychlit. Tady už vlastně na domácí, tady vznikl zase... Ah, super. Výborně. Oh, nitr. Oh, nitr. Ještě někde máme na území. Tady, super, tady. Tady je to super, protože tady to můžu hnedka postavit. Tady si to rozšíří, to je fajn. Tady je to horší, protože tady je farma. Ale zrušíme farmu. Farmu můžeme postavit tady a tady. Při nejhorším. Jídla tady je asi dost, si myslím, tady. Tak, výzkum. Výzkum. Medieval Walls, Alhambra. Stavíme to. Předně útok. Předně zautočíme. Postavíme. Jízda se stáhla, nevadí, protože na ní zautočíme z města. Dostanou hezkou dávku šipek z kuší. A pošleme na ně kopíníky. By měl zabrat. Tak. A máme tady obchodníka, což je paráda. A kam si ho pošleme? No, to bude víceméně jedno, protože všechny ty města mají takovou trošku naprd. Kuma City, kráso. 8 zlata, 10 culture, to beru. Všechny naše obchodní cesty povedou do Kumasi. Tak, co tady? Třeba citizen slot, takže armory, pak university. Ou, Chichen Itza. Tady to můžeme postavit. To je dobrý. Prvé armory pro citizen slot, tak. Production, zde. Co jsem to chtěl stavit zde? Co jsem tady chtěl stavět, co? Harbor možná? 37 kol, to je strašný. Je strašný ten Harbor Hanza. Hanza by tady nebyla špatná, ale kam Hanzu? Dvě, tři, ty jo, tady by byla dobrá farma, ale... Tady by byla hodně dobrá farma. Stavíme ten přístav. Třebu přístav zde. Ne, nebo zde. Zde. Tak. Stavař. Běž postavit quarry. Tak, náš inženýrek se přesune semhle.
Hele, to by změníme plány a postavíme tady hnedka tohle důl. Máme nitr, Jurika, můžeme postavit pušky. Krásný, my si tady pokusíme proskoumat. Asi ne. Tak tady to nevyšlo. Evidentně asi nebude moc projet. To je škoda. Budeme semhle, to je všechno. A hlejte se, já si myslím, že takhle by to stačilo. Je toho až v tomhle díle už. A budeme pokračovat. Já si to zase trošku odehraju. Trošku pokročíme v tom. Aby jsme se tady zbytečně netrápili, protože tohle to už je v podstatě zabitý. Ale chci to dohrát. Chci to dohrát, teď je to ukončený. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6. A máme poučení, super. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.